Vrátil jsem se do Čadu, ale ještě předtím, než nasednu na kolo a vydám se na další cestu, chci si ověřit, že se nedávno obojkovaným slonům daří dobře. Místní dopravou mi to přes polopoušť trvá samotnému déle, ale jsem šťastný, že jsem zpátky a daleko od prolhaných překupníků. U kočovných obchodníků se snažím s několika slovy v arabštině zjistit, kam jít. Merci. Moc si nepopovídáme, ale to hlavní jsem pochopil. Salam alaikum. Na dohled Čadského jezera brzy objevují čerstvé stopy. Mám ohromnou radost, že je mezi slony i mládě, o jehož přítomnosti jsme během obojkování nevěděli. Záhy narážím i na odpočívajícího mandelu s GPS obojkem na krku. Nedaleko od něj se ve stínu ukrývají i další sloni, včetně samice s mládětem. To je vynikající zpráva. Domlouvám se s motorkáři na celodenním přesunu jihovýchodním směrem a vyrážím zkontrolovat další stádo. Někdy nám činí obtíže vymanit se ze sevření dun a jindy narážíme na další překážku. Musíme přeplavit s motorkou na druhou stranu. Tak jestli teď kovrtneme, tak všechny jiné moje věci přivázané k motorce jdou ke dnu. S tímto konkrétním motorkářem jsme toho dne lepili jeho prasklé duše 5krát. Členité a v čase proměnlivé pobřeží Čadského jezera je osídleno rybáři, usedlými zemědělci a také kočovnými arabskými či jinými pastevci. Jednou z mnoha zajímavostí této krajiny je i věhlasné plemeno skotu kory. Rohy působí až nezdravě zvětšeně, ale chovatelé si takových kusů velice cení. Výhodu to nemá asi žádnou, ale vypadá dobře. Po přenocování v krásném obydlí nomádů se mi hned ráno rodina chlubí dalšími kravami. Těm v těchto dnech začíná krátké období hojnosti. V červnu zažívají suché pláně první dešťové kapky a příroda se z letargie budí až překvapivě rychle. Ještě před pár dny úplně holá pustina se začíná zelenat všude tam, kde již zapršelo. Nesmírně jsem si tuto oblast oblíbil a dokázal bych si představit žít tu na věky. A na vydatný déšť netrpělivě čekají i sloni ze stáda samce Dum-Dum. Tady přicházejí. Zatím se sloni musí spokojit s těmi několika bahnitými loužemi, které ještě nevyschly. A že by zrovna vodou šetřili, se říci nedá. Pořádná bahenní koupel je ale pro slony stejně důležitá jako pití samotné. Byl jsem poctěn, že se na několik příštích dnů mohu stát souputníkem těchto téměř 70 slonů. Od rána do večera jsem jim byl v patách a seznamoval se s tají jejich života. Kromě Dum-Duma samotného, opatřeného GPS obojkem, doprovázeli stádo ještě dva další, neméně rozměrní samci. Valnou většinu skupiny tvořily samice s různě starými mláďaty. Oblíbenou kratochvílí těchto slonů bylo kácení a následné slastné požírání palem dum thébských. Této činnosti by se s chutí věnovaly všechny věkové kategorie, ale některým k tomu zatím chybělo pár tun navíc. Palmy v dohledu padaly jedna za druhou a zelenající se akácie přicházely houfně o své větve. Každý dospělý slon potřebuje denně několik set kilogramů této houževnaté potravy a v tomto nepříliš vydatném prostředí proto musí stádo ujít denně mnoho kilometrů. Celý klan byl veden starou samicí, tou bez klů a s dlouhýma ušima. Jistě je matkou, babičkou a prababičkou mnoha členů stáda. Jednoho rána opět zapršelo a vytrvale mrholilo několik hodin. Sloni byli viditelně šťastní, já sice méně, ale i tak jsem se od svých společníků nehnul na krok. Tito sloni jsou v celém Čadu výjimeční. Nemají totiž paniku z lidí, protože v dohledné minulosti patrně nepřišli do styku s pytláky. Z mého slídění si tak nic nedělali a já mohl jejich rodinné chvilky natáčet ze vzdálenosti 40, 30, ba i méně metrů. Pak vysvětlo slunce a my šli zase dál. Pobíhat každý den za slony s těžkou krosnou bylo někdy vyčerpávající a já se cítil obtěžkán podobně jako obrovití vrubouni, kteří se v řádu několika desítek vteřin slétali z širokého okolí na čerstvý sloní trus. Pravda, trošku do toho hřmí a prší, ale snad se počasí umudří.
Dostatečný odpočinek mi však přinášely dlouhé tropické noci. Zde pro změnu trávili část noci sloni. Já je vždy ráno musel s rychlým krokem vypátrat a někdy jsem uběhnul i přes 10 kilometrů, než jsem je opět našel. Naštěstí se mi to vždy díky polámaným stromům, bochánkům trusu i díky radám místních lidí podařilo ještě před počátkem dopolední výhně. Když se mládež dostatečně unavila nácvikem aktivit budoucích, šlo se spát. O slonech se někdy tvrdí, že si v dospělosti při spánku nelehají a že jsou stále v pozoru. Ne tak zde. Toto stádo se cítí natolik bezpečně, že dobrá polovina členů, včetně dospělých, klidně i v mé přítomnosti složí hlavu a skoro hodinu spí. Až hulákající blbeček na motorce donutil slony k zaujmutí klasické, důstojnější sloní polohy. Naštěstí však ne na dlouho. Tohle je neskutečná idylka. Je téměř poledne a sloni tady utvořili několik ostrůvků pod každým stromem a odpočívají. Dokonce i letitý samec Dum Dum si rád schrupne v leže. Na jiném sloním samci jsem si v odpoledních paprscích všimnul něčeho, co tam nepatří. Po jeho vrázkami rozrytém těle pobíhala jakoby nic agama osadní a jistě se těšila ze všech těch usednuvších much a jiného hmyzu. Já zatím chroupal sladké hlízky šáchoru, sušil v noci zmoklý stan a poté se od slonů na chvíli oddělil. Bylo nutné najít nějakou osadu a požádat o pitnou vodu, která mi po 3 dnech došla. Vsadím se, že tyto milé obyvatele malé vesničky ještě žádný jiný bílý cizinec nenavštívil. Odcházel jsem obtěžkán nejen litry mírně slané vody, ale také plackou, kusem skopového a plnou paměťovou kartou fotek. Toto velké a daleko migrující stádo žije na území, které není nijak chráněno. Doslova procházejí mezi jednotlivými vesnicemi a poli místních obyvatel a nikde nemají bezpečné útočiště. Naštěstí, dle jejich chování soudě, nemají zatím s pytláky přímou zkušenost. I díky relativní dostupnosti těchto míst z hlavního města N'Djamena by tito sloni mohli být vedle parku Zakuma dalším tahákem ekoturistiky v Čadu. Alespoň část obyvatel tohoto chudého, ale krásného regionu by měla z přítomnosti slonů přímý užitek a snad by je přestala považovat jen za ohrožení jejich bezpečnosti, úrody a dalších zdrojů. Například o zelené větve akácií tu se slony soutěží pastevci dobytka, kteří svým stádům v období sucha stromy kácejí, aby se krávy a kozy měly čeho nažrat. A slony tolik milované palmy Dumy thébské jsou vyhledávanou komoditou i pro lidi. Z jejich pevných a rovných kmenů se totiž hojně vyrábějí krovy tradičních hliněných obydlí s plochou střechou. Zdrojů tu není mnoho a lidé si je chrání. Naštěstí se to většinou obejde bez přímé konfrontace. Někdy, jako v případě těchto nomádských žen, se podaří slony zahnat pouhým řínčením nádobí. Tato křehká rovnováha může být ale jen dočasná a zejména při dalším vysychání Čadského jezera a celého Sahelu hrozí lidem i slonům vážný problém. Je na vládě Čadu a také mezinárodní ochranářské komunitě, jak se k této velké výzvě postaví. Zatím ale ušatá babička provádí svou rodinu tímto krajem v poměrném poklidu a já si přeju, ať to může trvat věčně. Prožil jsem vedle těchto slonů jedny z nejbohatších dnů v mém životě a nechci, ať jsem tím posledním, kdo tyto obry potká v plném počtu, plné síly a zaslouženého sebevědomí. V pozadí je velké stádo slonů, v popředí můj doprovod, bohužel nechtěný, ale dnes téměř všudy přítomný. Tady jsem si našel krásné místo na spaní. No a toto je moje úniková cesta v noci v případě nouze, kdybych potřeboval někam do bezpečí. Tu noc mne ale nenavštívili sloni, jak jsem se mírně obával, ale menší host. Štíra jsem ale u lůžka objevil až ráno a tak jsem měl klidné spaní. Byl to můj poslední den se slony u Čadského jezera. Vyhledal jsem první pick-up mířící na jih a naskočil na korbu. V okresním městě jsem si pak vychutnal výdobytky moderní civilizace. S výhledem na jezero jsem se nechal ostříhat a oholit. Kluci ve vodě se pro změnu věnovali toaletě svých krásných koní. A co prvního udělá kůň, když ho pracně vykoupete? Napadlo mne, že pro příští návštěvu těchto slonů si vypůjčím jednoho z těchto krasavců. Nebo možná také velblouda. Ale zpět ze snů do reality.
O několik set kilometrů jižněji již mocně pršelo a v zelenající se buši jsem se vydal najít a zdokumentovat stopy po dalších krutých masakrech před několika měsíci. V celém Čadu, který kdysi býval rájem slonů, jich zbývá už asi jenom něco přes 1000. Já jsem tady 3 měsíce a viděl jsem už 100 mrtvých slonů. To je 10%. Od rána jsme asi jenom 2 hodiny tady na motorce nedaleko města Mbere. Našli jsme už 6 mrtvých slonů. A tady je zavražděná celá rodina. 4 sloni pohromadě, včetně jednoho malého slůněte. Kly zmizely kdesi přes Kamerun či Súdán a teď už jsou možná daleko na východě na pultu nějakého luxusního obchodu se smrtí v Číně.